Hezký dobrý den, vítám vás při prvním letošním dílu pořadu Dakar za oponou. Máme za sebou technické přejímky, byli jsme v Marseille, tam se ostatně za chvilku podíváme. Podíváme se také, jak se v rámci prvního adventu chystal na svůj závod čtyřkolkář Zdeněk Tůma. My jsme na letišti Václava Havla a už za chvilku odlétáme směrem Istanbul a poté do Džidy, abychom se dostali na startovní čáru Dakaru 2020. No ale teď si dopřáváme poslední radost, kterou si tady u nás v České republice můžeme dovolit. A to je dobré, kvalitní české pivo, které si v Saúdské Arábii rozhodně dát nemůžeme. Tak proto jedno poslední pivo, Zdeňku, ty teď ještě můžeš, takže na zdraví, ať se ti letošní Dakar vydaří. Ale před samotným startem Dakaru 2020 se vrátíme o měsíc zpět do francouzské Marseille, kam putují závodní speciály, doprovodná a asistenční vozidla z celé Evropy, aby se mohly nalodit a odplout směr Saúdská Arábie. Ovšem ještě předtím musí projít administrativními a technickými přejímkami, které rozhodnou, zdali jsou stroje připraveny na dlouhou cestu na moři. V ruce mám poslední dokumenty. Zde je doklad, který nás dostane do přístavu a na loď. A tohle je vlastně první oficiální roadbook Dakaru 2020. Díky němu se dostaneme do Marseille, do přístavu. A právě teď vidíte, jak se nakládá čtyřkolka Zdeňka Tůmy, která dokonale prošla technickými přejímkami. Tak ať to všechno dobře dopadne. Vítejte na Blízkém východě jihozápadní Asie, v druhém největším státě arabského světa, v Saúdské Arábii, kam se rally Dakar na několik let přesouvá. Saúdská Arábie se pyšní druhou největší zásobou ropy na celém světě. Suchým pouštním podnebím s velmi vysokými teplotami, které přes den mohou dosáhnout více než 50 stupňů, ale naopak v noci teploty v poušti mohou klesnout hluboko pod bod mrazu. Podle odhadů žije v Saúdské Arábii okolo 28 milionů obyvatel. Dakar 2020 zahájil svou pouť ve městě Džida a závodníci překonají více než 8 000 kilometrů ve složitých pouštních podmínkách. Saúdská Arábie se otvírá světu a účastí nejtěžší rally planety, která zde startuje úplně poprvé, tento fakt jen dokazuje. Vítejte za oponou rally Dakar 2020. Jak probíhaly technické přejímky v Marseille, to jste viděli, ale teď nás čekají technické přejímky zde v Saúdské Arábii. Shodou okolností budou probíhat v této gigantické stavbě, která je určena pro 62 000 diváků. Je to sportovní centrum krále Abdullaha, které bylo postaveno v roce 2014 a shodou okolností až v lednu 2018 se mohly vstoupit ženy a rodiny. Přejímky jsou pro většinu závodníků nutným zlem, které je potřeba přetrpět a získat všechna důležitá potvrzení a razítka, bez kterých na Dakaru neodstartujete. My se z přejímek přesouváme do historického centra druhého největšího města Saúdské Arábie, Džidy. Právě teď se ocitám ve vstupní původní bráně do čtvrti Al-Barat, což je nejstarší čtvrť města Džida. Říká se, že některé stavby jsou zde staré až 1000 let. V historickém centru Džidy jakoby se zastavil čas, ulice zejí prázdnotou a my jsme se přenesli v čase zpět o stovky let. Džida je považována za hlavní město saudského obchodu a jedná se o nejbohatší město Blízkého východu i celé západní Asie. Džida byla dokonce považována za diplomatické centrum celé Saúdské Arábie. V minulosti zde sídlilo například Ministerstvo zahraničních věcí či velvyslanectví cizích zemí. Ovšem většina těchto orgánů se přesunula do hlavního města Riádu. Důležitou součástí života v arabské zemi je náboženství. Síla jejich vlivu je cítit na každém kroku. Saúdové se modlí pětkrát denně, při východu a při západu slunce. Hlavním modlitebním dnem je pátek. Za mnou je vidět Džafalova mešita, kam se právě teď Saúdové scházejí ke své modlitbě. Do modlitebny vedou dva vchody. Jeden je určen pro muže a druhý pro ženy. Hovoří se i o tom, že na tomto náměstí se konaly a snad i konají popravy těžkých zločinců. My jsme se symbolicky pomodlili za všechny účastníky Rally Dakar 2020, aby ve zdraví překonali úskalí a nástrahy, které si organizátoři pro letošní rok připravili.